Tvorba linie předních vlasů je velmi pečlivý proces, který vyžaduje velký cit pro detail. Jedná se o zvlášť důležitou oblast při výkonu implantace vlasů, jelikož je součástí obličeje, kterého si každý i hned všimne. Pokud ovšem vlasy v této oblasti dokonale ladí s vašimi rysy, nikdo nepozná, zda vlasy byly či nebyly transplantovány. V této oblasti většinou používáme štěpy 1-2 vlasů k dosažení maximálně přirozeného vzhledu. Je důležité zmínit, že žádní dva lidé nemají stejný tvar hlavy a naše obličeje nejsou ani zcela symetrické. Tím pádem i přesto, že symetrie je při této proceduře důležitá, přirozený vzhled je ještě důležitější a pamatujte, že co je přirozené není zpravidla zcela symetrické. Z toho důvodu při vyznačování přední linie vlasů vždy spolupracujeme s pacientem a při výkonu procedury se snažíme docílit adekvátní hustoty vlasů v této oblasti. Takto můžeme dosáhnout celkově vysoké hustoty vlasů a výrazné přední linie. Doporučujeme, aby si naši pacienti sebou vzali fotografii, jak vypadali, když byli mladší. Po implantaci nejspíše nebudete vypadat stejně, jako když vám bylo 18, navíc stejný účes by ve 40 letech vypadal poněkud uměle a výstředně. Při výkonu transplantace je důležité, abychom vedle ero, to je zcela lysých míst, vlasy implantovali také do ostatních řičích míst. To znamená, že musíme pracovat s vaší původní hustotou vlasů pro dosažení výsledného přirozeného vzhledu. Chcete-li vidět podobný obsah, odebírejte nás. Těšíme se na brzké shledání na klinice vlasové transplantace Pfizer.